Jan Antonín Duchoslav. Nejsem jistě sám, komu je Jan Antonín Duchoslav povědomí. Někteří z vás ho pamatují, není to jediná role, že jo, kde si hrál jich mnohem víc. Ty jsi to v životě vyzkoušel poměrně hodně pozoruhodných profesí. Mohu namátko vyjmenovat rekvizitář, produkční, osvětlovač, to všechno je kolem filmu, to se dá pochopit. Posunovač svým způsobem se taky dá pochopit, když člověk jako... Snažil jsem se vyhnout vojně. To pak člověk bere všechno, marně. To je jasný, marně. Ale ty jsi v poslední době obchodník, nebo podnikáš a sice prodáváš elastické nádrže. Co to je? Flexible tanks. To jsi tedy mi pomohl. Elastická nádrž. Děkuju. Prosím. Elastická nádrž je nádrž, kterou je možno rozložit a pak zase zbalit. A na co je? Elastická nádrž je v podstatě, když si to představíme, tak to vypadá, když je to plný, tak to vypadá jako hodně naducený polštář na posteli. Je to nádrž, která se používá na povrchu, nikoli jako do země, nejde zakopat, že jo, protože je elastická, takže země by ji jako zavalila. A je zakrytá i z vrchu, vlastně tvar té nádrže určuje to, jak moc je naplněná. A dá se použít na vodu, a to jak vodu užitkovou, odpadní, tak to je zajímavý, vodu pitnou. Pak se dá používat na minerální oleje a naftu a dá se používat na dam, tedy močovinu a další tekutý dusíkatý hnojiva, takže pro zemědělství. Takže záběr je široký. Řešený, ano. Ta už ví, co nakoupí, že má baráček a to se vždycky hodí, tohleto za barákem. No ne, tak ale ty musíme samozřejmě zmínit Sněženky a Machry. Kam ses dostal náhodou, omylem? Ne, ne. No. Jo, jo. No pozor. Jo, nechtěli se pojít na tom obyčeji. Ne, v podstatě ano. Jiří jaký Ostrý... Jaký to byl rok, kdy se točily Sněženky? Já jsem teda ten film úplně milovala. Hele, to všichni a dodnes. Já nevím, jestli... Když vy taky nemáte úplně rády, když se pátrá a šťourá v té minulosti, jak, mě je to nevadí. Jak je to dávno. Mně to je jedno. Mně je dobře, 24, tak dobře. Říkej. Mně je 55. No tak vidíš. No vidíš. No, tak jsi... Je 48, no tak ještě budeme vytávat ty karty, nebo co chcete jako? Jaký mi kdy to? Ale, to byl nějaký rok 82, 80, ne, 81, 81, fá, nějaký podzim. Jste to točili? Ne. To přišli si vybírat na Gimpl. Jsi dělal kásku po třídách. Karel Smiček prostě byl, který byl ano. Zvyklý točit s těma amatérama. Tak běhali po školách a vybírali se tak jako lidi, aby to byly typy, aby ano, trošku. Se uměli vyjadřovat, aby po případě uměli lyžovat. No a mě si tenkrát ten Jirka Ostrý, který mu dělal vlastně toho druhýho režiséra, tak si mě nevybral. Ale spolužačky, no hele... On koukal, jako mě, on koukal po těch blondýnách u nás. Jo, tak to pak jo, ale protože takovou patku teda v té republice neměl nikdo. A tak prostě, že jo, holky poté, co ty filmaři odešli z té třídy, tak říkali, ty furt jako, že budeš dělat režii a tohle, tak tebe nepozvali. A jsem říkal, víte co, tak já tam jdu. A ještě tam byla další motivace, protože oni řekli, že ve čtvrtek je casting tam a tam. A teď ta třída začala hučet, ale my čtvrtek máme odpoledku. Říkají, my vám dáme omluvenky. No tak to je jasný. A to byla motivace. No, to šla celá třída, a já jsem si šel pro tu omluvenku, jo. V každém případě jsem místo omluvenky, teda tu jsem dostal taky, a místo omluvenky jsem dostal pozvánku na další kolo. Ano. Pak jich bylo asi 7 a... Ne, tolik? Vybíral jenom ty nejlepší. Ale 7 kol je moc. Ne, tam byla velká selekce, no. Jasně. A na základě... No a kdy jste to pak točili? A točili jsme 82. Ano. To bylo příjemný od 5. prosince do konce března jsme byli na horách. Na... A kde? By... Promiň. Kolik bylo sněhu? Ne, tak jak ten film má člověk sněhu rád. Sněhu bylo dost. No a kde? A točili jsme prosím tě v Peci všechny ty věci, co se jezdí z kopce dolů.
na normálních lyžích a pak jsme točili nad Špindlem na Moravské Boudě, tam byly interiéry a exteriéry na běžkách se točily kolem Martinovky. Děkuji. Dobře, ano, tak já také děkuji. Já už to si... nevidím, já to hned vidím na zasněženou scenérii. A do kin to šlo kdy? Do kin. Ve čtvrtek. Nejsem si... Premiéry vždycky ve čtvrtek, Moniko. Ne, já mám 83. Asi jo. 83, no. To je někde v březnu. Vím, že mě nevzali ani na tu klaničku. Na proč? To vyvedení těch medvědů. No, já nevím, jestli to můžu říct nahlas. No, můžeš. Můžu, jo? Můžeš strašně. Ale strašně. Ale jako hodně, no. Jako jak hodně? No, že jsem, že to bylo na mě poznat, no. A to už jako, že to bylo jako vidět tak na první bylo, pohled. Tak ti bylo, kolik ti bylo? 17, 18? No to mi bylo 18 a malinký kousíček. No, tak to je jasný. Tak to je ten, no ale protože svým... premiéru si musel oslavit už dopředu. To musel, no tak ale co vím, tak ty si oslavoval potom ještě několik let, ne, tuhle tu premiéru. To jsi byl na Gimplu, ne, bylo takové bohemštější období. No, on, ten Gimpl byl celý dost bohemský. Protože takhle pamatuješ si z něj něco? No, mám tam několik světlých chvilek. Ale hlavně, že tebe si pamatujou. No, v té škole ne moc. Tož. Myslím si to. No, a tak tam vlastně šel jeden potom film za druhým, ne? Nebo tam se no, to ne, nebylo to takhle divoký. Já tak dobře, tak minimálně tom, jeden seriál. O tomhletom filmu byl televizní film, který pak ležel dlouhý roky v Trezoru a... Pak byl jeden film na Slovensku s panem režisérem Jurajem Hercem a pak byla nabídka na ten seriál. Ten myslím, že nepustil. Já jsem se ho sjel všech 6 dílů. Krásné dílo. Ne, ne. Předevčírem jsem s ním strávil 7 hodin. Vlaka, cesty, uhněte. Připomeňme si. Pozor, 4 místa pro tělesně postižený. Spíš duševně, ne? Co je? Co je nějaký problémy? Jo, jděte dozadu. Hele, mladej. Tebe já už od někde znám. Jak se jmenuješ? Co jdi do toho? Nějakej skůrnej, ne? Asi ho napíšeme na černou listinu, co? Duchoslav. Tak to si budu pamatovat. A, dobrý den, paní Šistáková. Tak se mi zase zdálo o vašich nedlíčkách. No to jsou takový filmařský vtipky, jsem křičel. Ještě. No ještě. Ještě. Děkuju moc krát. Ty zas kecáš a máš řeči. Ty zaskecáš a máš řeči. Krásný seriál o šikaně, že jo, tehdy? No. No, ano. Na nějakou? No já si myslím, že tam bylo podstatnější, tam se jako ukazovaly ty nešvary. Ano. V té společnosti, že se nám tady jako šířejí některé ty věci, které jako by my tady nechceme. A jak vlastně by měl ten správný socialistický člověk se chovat. A tam ses nepoučil nějak, ne? Tak já jsem v podstatě byl poučený už v té době. To byla role, prosím vás, to jsem nebyl já úplně. Ano, to je role, ano, jako, to dopadne špatně, ty jsi vyloučený z toho učňáku jako exemplární. No to právě tam je, to je sice pravda, ano. Ale současně je tam, a to bylo takový jako hodně kritický, až bych řekl, že odvážný na tu dobu, že je tam vlastně ukázáno, že díky tomu, že jsem synáček kohosi, takže jsem vlastně nedotknutelný. To je pravda. Protože na tom konci, když jsem vyloučen, tak říkám tomu čau Brázdič. To byl mistr, aby kdo z vás to neviděl. To byl mistr, čau Brázdič. Měl se Brázda pochopitelně, ale tady mluvě. A říkám mu, že mě hrozně mrzí, že za ním máma dolejzala. A že jdu teďka na toho číšníka, že jo. Vata. Jo? Peníze. Dýška, krást hodně. A to byla role. Těch komunistů jako bylo. A to byla role. Myslím si, že v tom momentě byl ten film docela ostrý, nebo ten seriál byl docela ostrý, ale jinak byl velmi poplatný. To je pravda. A to byla role, době, jak říkáš. Ale byla to role. To byla role. Pak jsi šel na vojnu? No, to bylo horší. No. To bylo horší a tam jsi nějak taky setkal se šikanou? No, malinko, no. Trošku ano, trošku jsem se do toho i namočil osobně. A to už nebyla role? To nebyla role, to se musím přiznat, že to je takový období, kde teda nemám čistý svědomí. No, to chápu. A po těch letech jsem se s tím nějak už srovnal, protože vnitřně mě to vlastně trošku trápilo. Na druhou stranu, na svoji obhajobu, jediný, co můžu říct, že ten systém byl tak nastaven,
aby právě k té šikaně docházelo. Ta parta je prostě a to velení té armády vykřikovalo, jak bojujou proti těmhle nešvarům. A přitom ty nešvary je nechávali v klidu žít. Že? Takže oni jako vykřikovali jednu věc a druhou věc je, že podporovali ten systém třeba té hierarchie a toho kastování těch lidí, protože v tom okamžiku třeba ty důstojníci nemuseli dělat to, co by vlastně museli dělat. To znamená bejt v té armádě, bejt oni měli volno, mohli chlastat a oni se nestarat, protože měli nějak nastavený systém, který to jako za ně udržoval v nějakým jako skoro perpetuum mobile. No počkej, tak to jsem četl několikrát, a co jsi tam dělal, nebo co se tam dělalo na vojně? Ale tak takový jako, že jsem třeba... Dneska to je promlčený. No je promlčený, tak já jsem za to byl potrestán, takže a už mi dokonce byl i zahlazen trest, protože jsem se potom následně choval řádně, takže po letech jako usoudili, že už mi ho můžou vlastně jako zahladit. Ale takže já se nebojím nového obvinění, teda doufám, že ne, prostě neudělal nic takového, co by mě mohli ještě obvinit. Není to pro mě hezká vzpomínka, protože vlastně jsem tam podlehl sám tomu systému. Mm-hmm. Já jsem vlastně ztratil svoji vlastní tvář a nasadil jsem si nějakou tvář, kterou mi jako ten systém vnucoval. Jo. Není moc na co být hrdý. No. Ale to je hrozně nadlouho. To bych musel strašně dlouho vysvětlovat a pojďme se bavit o starějších věcech. Když jsme na té vojně, ještě se zdržím. Ty jsi byl velitel tanku. Já jsem byl velitel tanku a velitel družstva. A velitel vepřína. A potom následně i velitel vepřína, ano. Mě tam deklarovali... Tank chápu, družstvo chápu, a ten vepřín to je co za kefalín? Ne, to byl kefalín, no. To byl doslova kefalín. Já jsem byl velitel družstva, velitel tanku a byl jsem jenom instruktor. A měl jsem pod sebou nějaký družstvo v té četě a pak mě potkal velitel pluku a zjistil, vlastně si všiml, že jsem takzvaně nedodržel ústrojovou kázeň. Knoflík udržený. Co možná, pak knoflík, ale na zádech pádlo, Kanady zavázaný do téčka. To byly takový jako symboly... Protestu. Toho, no co pak protestu, ani ne. Protestu. Ne, to byly symboly toho, že už jsem tam dlouho na té vojně. To byly takový poznávací znamení, jako bacha, suprák, ten má téčka, jinak měli něco jiného, třeba ty půlročáci. Takže už je nějak jako rovnou je vidět, ne podle hodnosti, ale podle toho, jak je oblečený, tak je vidět, že to je mazák. Že to je mazák. Mm-hmm. A nebo je to suprák. Jasně. Jo? A to chápu. No, takže za to jsem byl degradován. A protože jsem byl trnem v oku, tak jsem byl stále v té době ještě svobodníček. Mm-hmm. A ten velitel toho pluku udělal tu chybu, že změnil tabulky divizní. Jo? Protože udělat z podůstojníka vojína, to on nemůže. Jo. On může o stupeň snížit hodnost, ale nemohl mě přeřadit z podůstojnického do toho vojína. Mm-hmm. To prostě nejde. Jasně, chápu. Protože to, jak si má na starosti divize, a ne on jako velitel pluku. Jako nebo já plně chápu. On jim udělal prostě bordel v těch divizních tabulkách. Takže mi pak v tichosti vrátili tu pecku zase zpátky, ano, a poslali mě na vojenský západní okruh za trest. Takže a tam byly ty prasátka? No ne, oni nejdřív mě šoupli, když mě zbavili té hodnosti, tak mě šoupli k prasátkům a měl jsem na starosti 7 vepřů, no, a 1 cikána. Říká se Roma. To je jedno. Ty jsem stejně jak to chceš vybruslit. Ne, to je jednoduchý, protože oni cikáni samozřejmě o sobě mluví jako o cikánech. A ne, no, jako o Romech, jo. To je taková, jako ta korektnost tý bílý většiny, která je úplně nesmyslná. Tomáš, počkej, pravdu, ale jak 7 vepřů a 1
Roma. Roma. Cikána, to si řekni, jak seš, ale jak na starost? No, tam bylo takzvané PRH, což je Pridružené rolnické hospodářstvo. Ano. A byli tam nějaký vepříci. Bylo jich tam 7, což je poměrně na pluk, jako malý chov. Že? No, takže, a teď ještě ke všemu, tam byly 2 takový jako buclatý vepříčci a těch zbývající 5. Děkuju. Těch zbývajících 5 je. Ne, ona má matematiku až do 4. třídy, takže bez problému, 7 - 2, 5. Ne, neštvi. No. Teď bych zvládla 4. třídu, a to je jedno. Teď tady sedíš. Ano. A vidíš, no. Ale vidíš, jak mi to jde? Ale v každém případě tam teda těch 5 bylo takových jako až podvyživených. A teď ten poměrně podvyživený cikán, který byl furt jako úplně ožralej, protože on se vlastně tam živil tím, on směňoval pomeje, má zbytky z té vojenské jídelny, směňoval za chlast. Takže byl furt nalitej, byl takový hubeňonkej. A teď já jsem tomu měl velet, tomuhle ansámblu, což byla hrozná prča. Takže první, co si, že jsem začal jako dávat vepřín dohromady, ale současně jsem byl zvídavý, tak jsem začal zjišťovat, jak je to vlastně s tím PRH a s těma vepříkama. Až jsem zjistil, to jsem měl kamarády na písaře prostě na pluku, že vlastně minulý rok v rámci prověrek jim veterina východního vojenského okruhu zamázla to PRH kvůli tam hygienickým nedostatkům. Jo. Takže vepříci byli tvoji? Takže vepříci byli, jak se ukázalo, vlastně manšaftu, ano. Tedy těch důstojníků, který normálně rozkrádali majetek ve socialistickém vlastnictví tím, že je krmili těma zbytkama z té kuchyně a že měli v plánu si udělat vlastně pro sebe zabíjačku. Doufám, že jsi to překazil. No já jsem se rozhodl, že to překazím. Správně. Takže jsem se po vzoru mého podřízeného, protože on byl taky vojín, já taky vojín, ale byl jsem služebně jako nad ním, protože jsem byl velitel toho PRH, tak jsem začal po jeho vzoru, jak on šmelil ty pomeje, tak já jsem začal šmelit ty vepře. Těch bylo míň. No, bylo jich míň, ale měli úplně jinou hodnotu. Jo, takhle. Než ten kyblíček. Obchodník už tehdy. No. A teď jsem se pustil do složité transakce, kterou jsem měl posichrovanou do té míry, že půjde o krádež. Mm-hmm. A už to bylo jako tak, že třeba to bylo naplánované na přesnou konkrétní noc, kdy velitel stráže odvolá strážního kvůli kontrole, aby tam v tom okamžiku nikdo nebyl kolem toho vepřína. Takže, a bylo to přesně načasovaný a mělo to teda nakonec, to neuspělo v jednom drobném detailu, že tohle to se mělo odehrávat, myslím, že kolem 1 hodiny v noci, to byla jako doba dobrá. Mm-hmm. Bylo to smluvený, že prostě člověk přijede s nákladňákem, já uspím vepře rohypnolem, který jsem dostal zase od kamarádů z toho, z ošetřovny. A vepříci budou ty 2 vypasený, budou prostě uspaný a oni tam přijedou s nějakým prostě kolečkem nebo s něčím, my tam střihneme řetěz na bráně, zacouvá tam auto, tyhle ty 2 vepříci se přetáhnou do auta, dojde k výměně kus za kus, jako nějaký bankovky, že proběhnou tohle, všechno to odjede a ráno se zjistí, že vepři zmizeli. Přestříhali dráty. A teď tam bude cvaklej, ne dráty, ale to, ten jeden řetěz, že jo, od té brány, ten bude cvaklej. A teď co oni s tím udělají, když ty vepři neexistujou? Měli zakázáno je tam mít. Z hygienických důvodů. Jak to dopadlo? No dopadlo to tak, že mě ten večer jel v 5 hodin mezi laborec vlak, do kterého mě ve 3 hodiny naveleli a odjel jsem na západní vojenský okruh do tábora bránit vlast k bojovému útvaru. Prosím tě, ty do dneška hraješ, teď naposledy ve Slunečné, to je takový bezvadný seriál. Ano, ano, ano. Takže stále jsi hercem obsazovaným?
No tak úplně obsazený nejsem, ale tak zase na druhou stranu asi nestěžuju. Tak děti se na tebe asi dívají, ne? Pravidelně. Ano, někdy zapomenou. No ale to potom je nějak třeba zarachanet, bo ne? Tím ne, ne, já vůbec, já je nenutím k tomu, aby se na mě dívali. Oni spíš tak jako sami. Dobrovolně se dívají. A jim se líbí ten seriál totiž. Oni už zjistili, že jsem zhruba v každém pátém nebo šestém díle tak na 30 až 50 vteřin. Třeba se sázej. Viděl jsem tatínka Jána. Já jsem byl na záchodě zrovna. Je to klidně možný, že tohle to tam probíhá. Nejsem u toho vždy. Respektive jsem u toho málo kdy. Ale prostě tak nějak se jim hlavně líbí seriál. No tomu rozumím. Ale, takže pokud hraješ, ale myslím, že to je své nejslavnější role. Vickyho Cabaret, to se zase nezbavil, ne? Respektive slavné hlášky z toho filmu. No. Monika může napovídat, když tak ty asi pokřikujou lidi furt, ne? Co si pamatuješ za hlášky? Je potřeba napadlo něco... mě to, nebudu to říkat. Kterou? Hele, do toho Vánoční, do toho Silvestrovskýho. Ne. Tak už si řekla, jak to je do toho Silvestrovskýho, co? To říkal Suchoš, viď, myslím. No. A jakou? Suchoš, no. Já to viděl jednou, když si dávno, nejsem tak starý. Já jsem to viděla mnohokrát. A kterou myslíš? Tu já ne, si neřeknu, no, já jsem viděla, jsem úplně milovala. Wow. No. A teď, o čem se bavíte, vám nerozumím, kterou větu? Já jsem si koukala na celý ten film, byl moc hezký. No ale kterou větu, o které se tady bavíte, si o který hlášte? Doporučuji ti, podívej se na to. Já jsem sjel, Vickyho Cabadeje. Já jsem sjel 6 dílů 3. patra, no, už netrap. Jiřinky a Maxi, Vicky Cabadej. Tohle. No tak jako tam je spousta slavných hlášek, já si třeba nevím, o které vůbec myslíš, jako, která ti mohla jediná uvíznout v hlavě. No nejlepší je Vicky Stopa. Jo. Ano, to jo, to se říká. Stopa. Leda hovno. Horší za to... Řepkins. A ta není, pozor, ta není úplně originální Řepkins. Ano. No, ale ta je, jako půjdeme s kratkou, je to sice horší... Za to delší. Ale o to delší, nebo je to sice delší, ale o to horší cesta. Tak nějak. Tak nějak to tam je. No, ale pak tam byla ještě nějaká vlastně, ano, to Suchošové, kterou si furt nespomenu. A to na tebe křičej do dneška? Je to po 22. hodině, prosím vás. Zahrajem si tak maximálně o malou Aju, myslíš? To jsem si nevzpomněl. No, to? No, občas se to stane, no. Jako, mně se před lety se mi stala jako, která, jako, je to jako úplně nevadí, že jo, tak... Ostatně už jsem to tady říkal, že z toho žiju 37 let, z té hlášky, že? Ale... Já funguje to, jo, u žen? Já nevím, jak moc u žen, ale... Ale u kluků, jo, tak fajn. Třeba do takových pořadů jsem zván kvůli té hlášky. Přesně, ano, ano. No. Jinak by mě se mě pozval. Co bys tady dělal? Mě, co bych... To... Jen ty a Dalibor. Ale stalo se mi před lety v Itálii, a to ty mý hošánci byly opravdu malinký, tak jsem stál v té frontě. Na lift, že jo? A tam byla taková partička Čechů a ten jeden byl hodně silnej, takový jako, že byl v tom davu, že jo? No to a ta dva, Vicky, ty máš ale péro. Jako bourák, že jo? A ve mně normálně se v tom okamžiku už vařila krev, protože s těma malejma chlapečkama vedle sebe, který jsem tam jako takhle jako vedl, tak mě to jako fakt zvedlo mandle. A jinak se mi to neděje, že bych takhle jako vybouchl. A já jsem se na něj otočil a říkám mu, a odkud to víš, frére? To ti říkala tvoje stará? Už si nepřišel pro fotku. Ale je vidět, že aspoň jedna hláška, a co to vydrží, jo? No. Dá se z toho žít celý život. A krásně. Ano, ano, v podstatě. My jsme to hrozně takový jako... Jednou jsme po představení v Blatničce, což je vinárna na pomezí, no ne, nemyslím tu pražskou Blatničku, já myslím, takhle, myslím, že... ale Blatnička vesnice, vesnička na pomezí Moravy a Slovenska. A tam jsme spali, protože jsme hráli opodál divadlo a seděli jsme v tom sklípku s Radkem Brzobátým a ještě s Tomášem Radskem. A Tomáš Radsek, který můj kolega, herec, těch Tomášů Radsků je hrozná spousta. Jo? Nevíme na vás. Minimálně teda, jo. Obecně Radsků je hodně. A
A on tam začal takovou, měl posmutnělou... Nesmíš chodit po náplavce? Spíš... Co? Nesmíš chodit tak často po náplavce, pokračuj. Ne, no. Ale jo, po náplavce. A začal něco, jako že si otevřel někde nějaký článek prostě na internetu o něm a kde mu ho pomlouvali a byl to takový zničený a já jsem ho chtěl utěšit. A říkám mu, prosím tě, to nesmíš vůbec ty diskuze pod těma články, protože to, když otevřu jakýkoliv, tak tam první, co tam někdo přispěje, že jsem nýmant, který vůbec nic neumí, který si zahrál jednu roli a žije z toho do dneška. Což teda jako malinko si myslím, že je pravda. Jo, ale zase úplně bych to nestavil takhle příkře, jak to tam ten anonym jako vsadil. A chtěl jsem tím potěšit toho Tomáše a říkat, jako přesvědčit ho o tom, že prostě nesmí do těch diskuzí a nesmí si to brát takhle. A teď tam proti nám seděl u toho stolku ten Radek. Měl to červený vínko a říká mi, je to po desátý, jo? Je to po desátý. Ty čuráku, já jsem hrál ve 150 filmech a ty jsi z jedné role slavnější než já. Tak si toho kurva vaš. A tím tenhle ten můj problém, protože já jsem ho vlastně, ten Tomáš to začal jako jasně ventilovat nahlas. Já jsem ho měl vevnitř skovaný. Já jsem měl stejný problém jako ten Tomáš, jenom jsem ho, jako jsem se udržel vevnitř, že ty lidi mě pomlouvají prostě. A teď jsem říkal, jako co? A ten Radek mi to vyřešil jednou provždy. A vyřešil prostě, to, myslím, že krásně. Já si myslím, že ano. Víš co, ať to žiješ ještě hodně, hodně dlouho let. Děkuju. Jan Antonín Duchoslav. To je tvoje, ano, děkuji. Ano, tam se posaď. Konečně se můžu tulit. Jako tulit se můžeš, ale ne, že to budete přeměřovat. A, nebo zkoumat. Myslíš, že taková rozjetá, Moniko, dneska...